Pintel a Raggedy jsou nerozlučná dvojka z Pirátů z Karibiku. Jak se ale poznali, na jaké lodi poprvé sloužili, co všechno spolu zažili a co posledního o nich víme? Pojďme se spolu podívat na celý jejich život. Pintel a Raggedy, celým jménem Abner Pintel a Terry Raggedy, jsou piráti, kteří nás doprovázeli většinou filmů. Jejich společný příběh začíná ale už před prokletím Černé perly. Pintel a Raggedy jsou totiž příbuzní, konkrétně Pintel bratr Raggedyho otce. Když však tento muž zemřel, tak se Raggedy, který byl ztracený na moři, vydal za svým strýcem. S tím pak začal také žít, protože sám by to měl výrazně těžší. Když se jednoho dne oba dva opili, tak byli nedobrovolně donuceni se stát členy britského královského námořnictva, což zjistili až střízlivý následujícího dne. Život v námořnictvu se jim však nelíbil a tak se po roce života plného nudy, výprasků a špatného jídla rozhodli, že se stanou piráty. Spolu se tak stali členy posádky malé lodi Cobra, které velel Hector Barbossa. Někdy během této doby proběhla bitva, která znamenala značnou ztrátu pro jednoho z této ikonické dvojce. Raggedy přišel o své pravé oko, které si pak zakrýval páskou. Také dostal odškodnění 300 pesos, což v té době nebyla vůbec špatná částka. Hlídal se vám to jako oko v hlavě, jak jste po mně chtěl, pane? Já vím, ale potřebuju to zpět. Pod Barbossou sloužil i koncem 20. let 18. století, kdy byla Cobra napadena piráty, kteří otevřeně porušovali zákoník, například tím, že bez důvodu útočili na jiné pirátské lodě. Když se loď potápěla, tak Pintel s Raggedym těsně zachránili svého kapitána před smrtí, když byl pořád v troskách lodi a snažil se najít svého mazlíčka, obyčku Poli. O pár dní později našel zbytek posádky ostrov, ze kterého byli později vyzvednuti pirátskou lodí, která plula okolo. Byli dovezeni do Tortugy, kde se potkali s Donem Rafaelem, pirátským vůdcem Karibiku. Poté, co si vyslechl Barbossův příběh, Don Rafael posádku odvezl do města vraků, kde mohl Barbossa přeříkat svůj příběh ostatním pirátským vůdcům. Takový shromáždění si nikdo z nás Jo, a já jim všem dlužím peníze. Následujících pár měsíců zůstával Barbossa se zbytkem svých mužů v zátoce vraků. Během této doby byl Raggedy pravidelným návštěvníkem hospody Opilá dáma. Ani Pintel ale nezůstával pozadu a ve stejné hospodě si oblíbil prostitutku Melindu, která ale jeho společnost úplně v lásce neměla. Pintel i Raggedy byli v pirátské síni v moment, kdy Jack Sparrow odhalil, že onen nepoctivý pirát, který Kobru napadl, je Boris Palachník, v té době ještě pirátský vůdce Kaspického moře. Díky pomoci Davyho Jonese bylo jednání Borise potvrzeno a tak byl odsouzen k popravě. Pár dní poté dostal Raggedy od Barbossy dřevěné oko, které měl hlídat. Jednalo se samozřejmě o Tolar, pirátského vůdce Kaspického moře. Tímto okem Raggedy nahradil to svoje, které ztratil během bitvy. Neznámo jak ztratili Pintel a Raggedy kontakt s Barbossou i přesto, že Barbossův Tolar byl pořád u Raggedyho. O 7 let později byli oba piráti v Tortuze v tu noc, kdy do ní připlul Jack Sparrow, který hledal posádku, která by se s ním vydala hledat a získat legendární poklad Hernána Cortéze, který byl ukrytý na Isla de Muerta. Pintel a Raggedy se spoustou dalších pirátů do posádky přidali a zjistili, že je v ní i Hector Barbossa, který byl prvním důstojníkem. 3 dny po vyplutí se účastnili spoury proti Jackovi, kterou vedl právě Hector Barbossa a při které byl Jack vysazen na zdánlivě opuštěném ostrově uprostřed moře. Co pak jsi nevšiml? To je zase ten ostrůvek, jehož guvernérem jsme tě jmenovali už minule. Poté, co posádka Perly našla Cortézův poklad a utratila všech jeho 882 zlatých mincí, zjistila, že je postihla nám již dobře známá kletba. Říká se ale, že vás kletba nepostihne, pokud kliknete na tlačítko odebírat, aby vám neuniklo žádné další video. Pintel s Raggedym tak museli zůstat v posádce do doby, než se jim povede nazbírat zpět všech 882 zlatých mincí, zaplatit krví a odvrátit tak kletbu. Raggedy si během této doby začal stěžovat na své dřevěné oko a chtěl si koupit skleněné i přesto, že měl to současné Barbossovi hlídat. To se ale nestalo a dalších 10 let tedy posádka jezdila kolem celého světa a hledala mince, které utratila. Hledání ale bylo lehčí díky tomu, že posádka cítila, když byla mince na blízku nebo když spadla do moře. Díky tomu také v 10. roce jejich hledání objevila poslední minci, která byla ukrytá v Port Royal. A pak ze mě udělali šéf. Poté, co na Fort Charles začala Perla pálit, tak se piráti vydali hledat minci. Pintel a Raggedy vedli útok na guvernérův dům, ve kterém našli schovanou Elizabeth. Ta se domáhala Parleye a tak byla převedena před kapitána Barbossu. Když ale řekla, že se jmenuje Elizabeth Turnerová, tak si ji posádka nechala na palubě. Pintel a Raggedy ho zklamalo, když si Elizabeth vybrala místo večeře s posádkou, kde by byla nahá večeři s kapitánem. Když na Isla de Muerta posádka zjistila, že Elizabeth není potomek štruple byla, tak byli Raggedy s Pintelem obviněni za to, že přivedli špatného člověka.
Zanedlouho poté se ale objevil Jack, kterého chtěla posádka zabít, ale protože věděl, koho doopravdy potřebují na zlomení kletby, tak neměli na výběr a nechali ho naživu. Parley? Jo, to je ono, Parley! Ať chcípne ta skopová hlava, co by myslela Parley! To byli Francouzi. Když Perla dohnala Interceptor, tak začala bitva, při které zasáhla Raggettyho vidlička do jeho dřevěného oka. S Pintelem pak vystřelil střelu, která zničila stěžeň Interceptoru. Perla poté odplula zpět na Isla de Muerta s medailonem a s pravým potomkem štruple byla. Když se ale Hector Barbossa konečně chystal provést rituál se správnou krví, tak se k překvapení celé posádky znovu objevil Jack s Perou. Řekl, že na posádku čeká před jeskyním systémem královské námořnictvo a loď Dauntless. Barbossa nechtěl riskovat, že jejich návrat mezi živé něco pokazí, a tak vydal rozkaz, aby na námořníky posádka zaútočila. Pintel a Raggetty byli vybráni jako návnada a tak se ke své nemilosti museli obléknout do ženských šatů a jet na loďce, aby upoutali pozornost námořnictva. Raggetty však začal Pintela štvát, oba piráti se začali prát a přitom odhodili svá paraplata a měsíční paprsek tak odhalil, kdo doopravdy jsou. Zbytek nemrtvých pirátů už však obklíčil vojáky a Pintel s Raggettym se zanedlouho přidali do boje. Mezitím ale Jack střelil Barbossu a s Willem odvrátil kletbu, takže posádka se znovu stala smrtelná a byla obklíčena Norringtonovými muži. Pintel a Raggetty byli odvezeni za své zločiny do Port Royal. Pintel však dokázal přesvědčit psa, který hlídal vězení, aby mu donesl klíče a oba piráti se tak znovu dostali na svobodu. Raggetty se ale během pobytu ve vězení změnil, protože už znovu nechtěl být pirátem a chtěl se starat o svou duši. Po dlouhém přemlouvání se ale přece jen přidal k Pintelovi a znovu se stal pirátem, takže jeho zbožná chvilka mu moc dlouho nevydržela. Z toho lochu nás dostala sama boží prozřetelnost. Já bych řekl, že to byl spíš můj fištron. O rok později Pintel a Raggetty narazili na Černou perlu, která byla v té době na břehu ostrova Pelagostos, kde byli piráti zajatí kanibaly. Pintel a Raggetty se chtěli lodi zmocnit a sami s ní odplout, ale když už byli skoro připraveni, tak se ukázala původní posádka. Jack jejich přítomnost na lodi toleroval i přesto, že se určitě nedalo říct, že je měl v oblibě. Perla se vydala k té dalmě, kde Raggetty ho zaujala sklenice očí, kterou měla čarodějnice pověšenou ve své chatrči. Doufal, že si konečně splní svůj sen a bude mít jiné než dřevěné oko, ale posádka se zanedlouho vydala k vraku lodi a tak se musel Raggetty i nadále spokojit s tím dřevěným. Na moři se pak Jack setkal s Davem Jonesem, kterému měl sehnat 100 duší. Aha, uznal si platnost mé nabídky, takže se dohadujeme čistě o ceně. Jack se vydal do Tortugy, aby v ní nabral posádku a Pintel s Raggetty mezi tím shromažďovali zásoby. Když se vrátili k lodi, tak je viděla Elizabeth, která byla překvapená, protože při jejich posledním setkání byly součástí posádky, která se jí několikrát pokusila zabít. Z Tortugy posádka vyplula na Isla Cruces, ostrov, kde byla schovaná truhla Davyho Jonese. Pintel a Raggetty měli zůstat ve člunu, mezi tím, co se Jack a ostatní vydali na ostrov. Když ale uviděli bludného Holanděna, tak utekli pryč a potkali souboj Jacka, Villa a Jamesa Norringtona. Cože to šlo tak z kopce? No, každý chce tu truhlu jen pro sebe. Pintelovi se povedlo přesvědčit Raggettyho, aby spolu ukradli truhlu Davyho Jonese. S ní pak začali utíkat a za nima běžela Elizabeth, která je nakonec dohnala a postavila se jim. V ten moment však přiběhla posádka Holanděna, se kterou ale začali Pintel s Raggettym bojovat spolu s Elizabeth. Zanedlouho se ale všichni dostali na perlu, kde zjistili, že loď pronásleduje Kraken, a tak dal perle Pintel polibek a povzbudili, aby Krakenovi unikla. Nakonec však Kraken loď dohnal a posádka těsně unikla smrti. Loď i s jejím kapitánem Jackem však byla Krakenem poslána do říše Davyho Jonese. Nazdar, mrško. Pintel a Raggetty se spolu se zbytkem posádky rozhodli, že se vydají za tou dalmou a zeptají se jí, jak by bylo možné Jacka vrátit zpět. V chatrči na ně však čekalo překvapení, a to oživený Hector Barbossa, který měl jejich výpravu vést. Nejdřív tak vyrazili do Singapuru, kde potřebovali získat od Cao Fenga loď a posádku, aby nakonec světa vůbec měli šanci doplout. Mezitím, co se Barbossa s Elizabeth pokoušeli získat loď s posádkou a Will už měl být na cestě s Mao Kun Mapou, tak se Pintel s Raggettym se zbytkem posádky vydali do zázemí Cao Fengových lázní. Když připlouvali, tak měli všichni na hlavě kokosy, aby byli skrytí. Teda všichni až na Pintela, který byl plešatý, a to, že nedostal kokos, ho rozhodně nepotěšilo. Posádka se prořezala mřížemi a zanedlouho i ovládla místnost, odkud se lázně vytápěly.
Raggedy si přes dřevěnou podlahu všiml, že je nad ním Elizabeth, a tak si nenechal ujít možnost kouknout se jí pod šaty. Řekl o tom i Pintelovi, ale zrovna v ten moment se začalo setkání nad nimi vyostřovat a Elizabeth tak poodešla a na její místo si stoupnul jeden ze Seofengových mužů. Pintel tak byl znechucen a podiven, protože si myslel, že tohle je věc, na kterou se Raggedy koukal a kvůli které ho zavolal. O podlaží víš, ale zrovna Seofeng Barbosovi a Elizabeth odhalil, že zajel Vila, který se pokusil ukrást Maokun mapu. Posádka tak hodila nahoru zbraně, které ale nebyly proti Seofengovi a jeho mužům potřeba, protože zrovna v ten moment vtrhla do lázní východoindická obchodní společnost. Společný nepřítel tak piráty spojil a ti začali všichni bojovat proti vojákům. Posádka pod lázněmi nastražila bomby na pilíře a tím zastavila vojáky, kteří chtěli na piráty zrovna vystřelit. Piráti se začali stahovat a Vilovi se podařilo vyjednat loď, posádku i mapu a všichni se tak pod velením Barbosy mohli vydat na konec světa. Raggedy byl sice při plutí skrz spoustu ledovců poměrně optimistický, ale Pintel začal být naštvaný a zkusil, jestli by nešel Jack oživit jako Barbosa. Po negativní odpovědi od ty dal mi, ale nezbývalo nic jiného než čekat, až doplují na konec světa. Když se jim to podařilo, tak i přes Vilovi pokusy o otočení směru přepadli přes okraj vodopádu a dostali se do říše Davyho Jonese. Zanedlouho poté, co se posádka dostala na pláž, připlul, nebo teda spíš přijel Jack na perle až k ním. Nejdřív si myslel, že se jedná jenom o iluze, ale nakonec uvěřil, že doopravdy existují a připluli pro něj. Jack nejdřív skupinku pirátů odmítal pustit na perlu, ale když mu Barbosa řekl, že jinak nebude mít mapy, tak se Pintel, Raggedy i ostatní na perlu dostali a vypluli na nekonečné moře v říši Davyho Jonese. No dobrá, popluješ se mnou. Obludy nebereme, gipsy vy můžete. Posádka při své cestě potkala spoustu lidí v loďkách nebo pod hladinou vody, což byli mrtví, které měl převážet Davy Jones. Raggedy ho napadlo, že by na ně mohli zkusit pustit dělové koule, a tak si on i Pintel každou jednu vzali a vydali si to zkusit. Než se jim to však podařilo, tak je zastavila Tia Delma a objasnila jim, co jsou tito lidé zač. Přidala také poznámku o tom, že Davy Jones vždy nebyl takový a jednou to byl normální člověk a námořník. Jackovi se konečně podařilo přijít na to, jak se dostat z říše Davyho Jonese, a tak všichni začali rozhoupávat loď. Teda všichni až na Pintela a Raggedyho, protože ty napadlo, že když se přivážou ke stěžní hlavou dolů, tak po otočení budou hlavou nahoře. I když jim to mohlo připadat jako dobrý plán, tak se ukázalo, že perla po návratu do říše živých plula normálně, takže Pintel s Raggedym skončili stejně hlavou dole. To Pintela naštvalo a než se odvázali, tak už hlavní členové posádky zjistili, že mají zvlhlý prach, takže na sebe střílet nemůžou. Pintel sice navrhnul, že by mohli používat pistole jako kije, ale nikdo se jeho plánu nechytil a hádka tak už dál nepokračovala. Promiň, ale funguje to. Další zastávkou Perly byl ostrov, kde se měla nabrat pitná voda. Pintela s Raggedym ale zaujal kraken, který byl mrtvý na pobřeží. Oba na něj začali lézt a vymýšleli plány, jak na krakenovi vydělat a jak zvýšit svou slávu. Když ale posádka zjistila, že je voda zkažená, tak je Seofengovi muži zajali a dovedli k Seofengovi, který mezi tím s císařovnou připlul k Perle. Vyšlo najevo, že Vil se dohodnul s Fengem a měl dostat Perlu. Jack byl naštvaný a zeptal se, jestli si pro něj někdo vůbec přijel kvůli tomu, že mu chyběl. Mezi těmi, kteří se přihlásili, byli i Pintel a Raggedy, což ho překvapilo. Jack byl ale odveden za Beckettem, který se k tomuto setkání také připojil, a vyšlo najevo, že Vil nebyl jediný, kdo měl s někým tajnou dohodu. Perlu tak nakonec neměl dostat ani Vil, ani Feng, ale Beckett. Barbosa se dohodl s naštvaným Fengem a Perla i císařovna zaútočili na Endeavor a vydali se na bratrský sněm. A tohle to jsem prosím zvládnul bez rumu. Na bratrském sněmu pak dostal Raggedy za úkol vybrat všechny tolary. Jedním z nich bylo i jeho dřevěné oko, o čem se dozvěděl až teď, a musel ho tak po letech nošení odevzdat Barbosovi k ostatním tolarům. Pintel byl mezi tím zklamán tím, že tolary jsou jen náhodné polorozpadlé věci, ale Gibbs mu vysvětlil, že na tom s ním při svém prvním setkání nebyl úplně dobře a pojmenovávat tolary 9 kousků toho, co jsme náhodou měli v kapse, by neznělo úplně pirátsky. Pintel i Raggedy pak přihlíželi, když kapitán Pete prohledával pirátský zákoník, a na konci pak na Barbosův příkaz Raggedy ukradl tolary a odnesl je na perlu. Na ní Barbosa přichystal rituál a pronesl slova, která měla Calypso propustit. Ta ale nefungovala a taky zkusil pronést Raggedy, který poznamenal, že je Barbosa neřekl správně. Propouštím tě z lidského těla.
rakety už byl úspěšný, Teodalma se zvětšila do obřích rozměrů a rozpadla se na tisíce krabů, kteří zasypali perlu. Pintel a Ragety se pak po tomto neúspěšném úplatku bohyni moře účastnili bitvy ve víru Kalypso proti Cutleru Beckettovi a vojákům východoindické obchodní společnosti. Oba pak byli i svědky improvizované svatby Villa a Elizabeth, které oddal uprostřed bitvy Barbossa. Villovi poté i pomohli při jeho souboji s Makusem, protože vystřelili z kanónu opičáka Jacka, který dopadl na Makusův obličej. Když se pak perla začínala potápět, tak Pintla s Ragetym vystřelili střelu, která přelomila stěžeň Holanděna a perla tak mohla odplout z víru. Holanděn ale své potopení přežil a s novým kapitánem Willem Turnerem se pak vydal po boku perly proti Endeavour. Po bitvě pak zůstali Pintla s Ragetym na perle, když s ní Barbossa již podruhé odplul Jackovi před nosem. To se jim ale nelíbilo a tak šli spolu s některými dalšími členy posádky za Barbossou. Když se Barbossy ale ptali na jeho plány, tak zjistili, že Jack si vyříznul Malkun mapu a pravděpodobně se tak chystá k pramenu mládí. Někdy v této době si také začal Ragety vyřezávat své nové oko. Jestli ale Pintel s Ragetym pokračovali na výpravě s Perlou, setkali se s Černovousem a přežili toto setkání, nevíme, ani z dalšího jsme se o nich bohužel také nedozvěděli. A taky bychom byli klidnější, pokud jde o budoucnost, kdybyste nám ukázal tu věc, jak jste o ní mluvil. Věděli jste o Pintelovi a Ragetym všechno? A chtěli byste ještě u nějakých dalších pirátů další video, kde předěláme všechny díly o jejich životě do jednoho? Napište nám svůj názor do komentáře.